Přístroj na tepelné zpracování fólií se používá ke zhotovení mnoha protetických pomůcek. Přístroj Ministar S patří mezi tlakové přístroje, kdy je nahřátá fólie tlakem nalisována na model. V přístroji se mohou zpracovávat výhradně kruhové fólie o průměru 125 mm a tloušťce 0,1 až 5 mm. Fólie mohou být tvrdé, měkké nebo spojené tvrdé a měkké. Pomocí přístroje se zhotovují například formy pro zhotovení dočasných můstků, dlahy proti bruxismu, chrániče pro sportovce, dlahy na bělení zubů a mnoho dalších. Přístroj uvádíme do provozu s tisknutím hlavního vypínače. Na ovládacím panelu nalezneme dále tlačítka k nařízení času potřebného k nahřátí fólií. Tlačítko pro zobrazení tlaku. Tlačítko k odtlakování přístroje a světelný indikátor odtlakování. Přístroj je vybaven modelovým stolkem. Modely se mohou položit i do ocelového granulátu, který se nachází pod deskou stolku. Přístroj je vybaven i nádobkou pro přebyteční granulát. K přístroji je připojena tlaková komora, ke které se pomocí zajišťovacího kroužku upínají jednotlivé fólie. Pohyblivým ramenem je připojen infrazářič, který slouží k nahřívání fólií. Vedle modelového stolku se nachází zajišťovací hřídel nutná k zajištění tlakové komory. Pracovní model umístíme na modelový stolek nebo do ocelového granulátu pod destičkou stolku. Přístroj zapneme pomocí hlavního vypínače. Do tlakové komory umístíme příslušnou fólii a upneme ji zajišťovacím kroužkem. Tlačítky nastavíme čas potřebný k nahřátí fólie. Nad tlakovou komorou následně umístíme infrazářič. Přístroj po nastavený čas nahřívá fólii. Po zaznění signálu odsuneme infrazářič a komoru i s fólií překlopíme na modelový stolek. Komoru zajistíme zajišťovací hřídelí. Po zaznění signálu zmáčkneme tlačítko uvolnění tlaku. Povolíme zajišťovací kroužek, zajišťovací hřídel a odklopíme tlakovou komoru. Nalisovanou fólii dále upravujeme dle typu protetické pomůcky.